Zdravím všechny pixely, mé jméno je Pixlores a já vás vítám u dalšího dílu Ztraceno v překladu. U série, ve které vezmeme ústřižky či části z jedné z vašich nejoblíbenějších knih, které mi taktéž můžete napsat dolů do komentářů, a poté je proženeme překladačem, dokud z nich nevznikne úplná blbost. V dnešním díle si přečteme kousek z Robinsona Crusoe, přesně řečeno ten, kdy už se konečně dostal na ostrov a prohledává zbytky lodi. Originál přichází teď. Nůž, dýmka a trocha tabáku v tabatěrce. Toť vše, co mi zbylo. Upadl jsem znovu do beznadějné sklíčenosti a pobíhal jsem na břehu jako šílenec. Ale noc se snášela pomalu na ostrov a já jsem s těžkým srdcem uvažoval, jaký osud mne očekává. Jsou-li zde divoká zvířata a vycházejí-li v noci za kořistí. Opodál rostl hustý strom. Podobal se borovici, ale měl dlouhé trny. Přesto jsem v něm viděl záchranu před dravci a rozhodl jsem se strávit i noc sedě v jeho koruně. Zítra teprve si rozmyslím, jakou smrtí sejdu ze světa, neboť dosud nevím, ať jsem se namáhl jakkoliv, jak uniknu. Sel jsem asi 200 metrů do vnitrozemí a hledal vodu. Za chvilku jsem opravdu nalezl pramen a s radostí jsem se napil. Potom jsem vsunul do úst kousek tabáku, abych zahnal hlad. Pak jsem vylezl na strom, kde jsem se usadil tak, abych ve spánku nespadl. Na obranu jsem si uřízl silnou hůl. Na to mě přemlohla nesmírná únava a zavřela mi oči spánkem. Když jsem procitl, zářil jasný den, plný krásné pohody. Vítr se stišil a moře se nevzdouvalo a nezuřilo. Nejvíce mne překvapilo poznání, že loď změnila místo. Příliv jí zdvihl z písčiny a zanesl jí skoro až ke skalisku, na kterém nehodila první vlna. Uzřel jsem ji docela jasně asi míli před sebou. Slezl jsem ze stromu a rozhlížeje se po pobřeží, spatřil jsem ve vzdálenosti asi 2 mil po pravici náš lodní člun vyhozený na břeh. Moře jej taktéž vyvrhl na písek a částečně zahrabalo. Chtěl jsem je vytáhnout i na pevninu a šel jsem k němu, ale brzy jsem shledal, že mezi člunem a břehem je asi 0,5 míle široké vodní rameno a proto jsem se vrátil, nechtěje mařit čas. Na lodi byly jistě potraviny. Obrátil jsem všechnu svou pozornost k ní, přemýšleje, jak bych některé věci zachránil. V poledne se moře uklidnilo úplně a odliv pokročil natolik, že jsem se dostal suchou nohou až na 1/4 míle k vraku. Tu jsem seznal, že bychom se byli všichni zachránili, kdybychom nebyli opustili loď. Všichni bychom nyní stáli na tomto břehu a nikoli jenom já. Člověk opuštěný, bez útěchy a bez přátel. Toto poznání mi vehnalo slzy do očí, ale v pláči jsem nalézal pouze malou útěchu. Musel jsem jednat a proto jsem se rozhodl plout k lodi. Svlékl jsem kabát a vestu, aby mi nepřekáželi, a skočil do vody. Když jsem připlul k lodnímu boku, nevěděl jsem, jak vystoupím na palubu. Loď totiž ležela na mělčině a čněla vysoko nad hladinu. Obeplul jsem ji 2x a při druhé cestě jsem spozoroval kousek lana visícího z přední kotevní průvlaky. Vynaložив všechnu sílu, vysoukal jsem se na lodní přídu. Při povrchní prohlídce jsem zjistil, že se trup zbortil a naplnil vodou, ale naštěstí ležel tak výhodně, že celá záď činěla z vody, ať se čelní čnělka téměř dotýkala hladiny. Do kajut voda ještě nevnikla. Vše v této polovině bylo suché. Nejdříve jsem se přesvědčil, co je skažené a co dobré. Jakou radost jsem měl, vida, že všechny zásoby jsou suché a že se jich voda ani netkla. Došel jsem ihned do komory s lodními suchary a naplnil si kapsy. Potom jsem hledal dále, křoupa je ustavičně. Nesměl jsem marnit čas a rychle jsem hledal. Ve velké kajutě stál soudek rumu.
Napil jsem se nejdříve, abych se posílil k práci, kterou jsem chtěl vykonat. Nyní mi chyběl jenom člun a mohl jsem se nadlouho zaopatřit všelijakými užitečnými předměty a potravinami. Na palubě leželo několik zásobních ráhnových břeven, 2 nebo 3 široké krokvice a 2 přední stožáry. Naházel jsem toto dříví do vody a svázal vše lany, aby mi je moře neodneslo. Toto byl náš originální text, který jsme ale poté prohnali polštinou, chorvatštinou, holandštinou, norštinou, ruštinou a poté zpátky do našeho českého jazyka. A výsledek je opravdu zajímavý. Nůž, potrubí a hrnce je po všem. Spadla jsem do zoufalé deprese a utekla na stranu jako blázen na pobřeží. Tady koukám, že jeden z těch jazyků mění dokonce i pohlaví naší hlavní postavy, takže z toho máme najednou Robinsonku, což je úplně jiná kniha. Damn. Ale noc pomalu sestoupila na ostrov a já jsem myslel na mé srdce, co jsem čekal, kdyby tam byla divoká zvířata a kdyby byly v noci. Protože ve dne by nebyly, byly by jenom v noci. V dálce rostl úzký strom. Vypadal jako borovice, ale měl dlouhý kufr. Jo? Nicméně jsem viděl záchranu dravců a rozhodl se zůstat ve své koruně. Zítra si přemýšlím o tom, co mám dělat po celém světě, protože nevím, jak jsem špatně. Tohle začíná být strašně existenciální. Damn. Nad tím jsem se ani já nezamýšlel, jak já jsem vlastně celkově špatně. V interiéru jsem byla asi 200 metrů a hledala jsem vodu. Zase jsme ženská, cool. Byl jsem na jaře a jsem rád, že piji. Jsou to snad 2 postavy normálně. Pak jsem si dal do úst ústa, aby je hladil. What the fuck? Jup. Pak jsem vylezl na strom, kde jsem seděl, takže jsem nemohl spát ve snu. Dude, v obraze jsem vystřelil silnou tyč. Pak mě naplnil únavou a zavřel oči. Když se probudím, zářící den září krásou. Vítr vybuchl a moře se neotáhlo a bylo to špatné. Překvapilo mě, že loď změnila své místo. Loď je prošla pískem a skoro šla do skal, kde byla vyhozena první vlna. Jasně jsem to viděl pro mě. Padl jsem na strom a tak po celém pobřeží, když jsem vzal na vědomí, že loď hodila loď 2 míle doprava. To je hodně silná loď. Moře padlo na písek a částečně se rozvíjelo. Chtěla jsem ho vzít na zem a přiblížit se k němu, ale brzy jsem zjistil, že je na půli cesty mezi lodí a pobřežím. Tak jsem se vrátil. Nestrácel bych čas. Tak proč ses vrátil, kdybys nestrácel čas? To by se vyplatil, ne? Moment, musíte přemýšlet trochu logicky. Na palubě bylo určitě jídlo. Obrátil jsem se k ní a pomyslel jsem si, jak zachránit. Odpoledne se moře uklidnilo a cesta byla tak daleko, že moje nohy byly suchou čtvrtí na potopené lodi. Věděla jsem, že jsme byli všichni zachráněni, kdybychom neopustili loď. Byli jsme na tom břehu, nejen já, opuštěná osoba bez pohodlí a bez přítele. Tečka. Jak nejen já, kdo ještě? Ok, začínám to chápat. Tohle je změněný příběh o 2 postavách. Jedné ženské a jednomu chlapovi. To dává najednou smysl, proto se to furt přehazuje a říká nejen já. To je na zamyšlení. Tyto poznatky mi oloupaly oči. Ale byl jsem trochu odvezen. Kámo, já bych byl hodně odvezen, kdyby se mi oloupaly oči, what the fuck. Musel jsem pracovat, takže jsem se rozhodl jít na loď. Okay. Vzal jsem si kabát a šel na západ, abych se nedopustil chyb a skákal do vody. Když jsem se dostal na sidekip, ať už je to z jakýhokoliv jazyka, nevěděl jsem, jak jsem seděl. Loď byla plochá a vysoko nad povrchem.
Zavřela jsem ji dvakrát a na druhé straně jsem si všimla lana s kotvou. Nice. S celou svou silou jsem šel na luk člunu. Na povrchu jsem zjistil, že tělo bylo rozbité a naplněné vodou, ale bylo to tak dobré, že celý dobytek vyběhl z vody, ačkoliv čelní čelist se dotkla povrchu. To bylo až tak dobrý to bylo. V kabině ještě nebyla zavedena voda. Všechno v této polovině bylo suché. Instalatér ještě nepřišel. Nejprve jsem zjistil, co se děje a co bylo dobré. Kvůli potěšení jsem viděla, že je suchá a voda neskočila. Šel jsem rovnou na palubu člunu a naplnil mé tašky. Bylo to jako v Tesku. Pak jsem se těšil na začátek. Neměl jsem čas a rychle vyhledával. Velká kajuta byla místností ve velké kajutě. Nekecej. Nejprve jsem pil práci, kterou jsem chtěl udělat. Nyní jsem chyběla loď a dlouho jsem mohl dát všechny užitečné věci a jídlo. Byly různé zábradlí, dva nebo tři široké kolejnice a dva přední sloupy. Dal jsem strom do vody a spoutala všechny lana tak, aby to nezahrnovalo oceán. No, a takhle se přežívá na ostrově několik let. Nesmíte být blbý, musíte si dát pozor na to, abyste tam měli ten sidekip. Hlavně musí ta voda být dobrá, aby vám dobytek vyběhnul z vody, abyste si potom mohli udělat maso. A musíte si hlavně dávat pozor na to, abyste přesně věděli, jestli tam je nůž, potrubí a hrnce. Nebuďte hloupí a přežijete. Nicméně, já vám děkuji, že jste se na to video podívali, doufám, že vám přišlo zábavné stejně jako mě, protože tahle série mě opravdu ku podivu vážně baví. A jakou další knížku byste chtěli přečíst, můžete napsat dolů do komentářů, můžete dát like, můžete napsat komentář a pokud chcete dostávat upozornění na další moje videa, stačí odebírat a zmáčknout ten malý zvonček vedle toho tlačítka. A zatím se mějte. Bye bye.